tě zabiju. Teď víte podrže, jak si vlezu na ní. A ty myslíš, že si ji lehne? Hlavně si drž na oči, že ona pojede dolů možná. Pašák! Počkej, něco tam je. Aha. Joši, vylez! No teď teda teď stojí tak sošně. Slyšíš dušíka? Pojď sem, pojď. No. Co? Na princeznu ještě dneska ne, zítra dostal. Ona a... Tou housem nedostane. Tak zítra první. Jdeme. Nebo než ona už Andrejka teď pojede. Teď jste sošní. Tak to zkuste. No tak ta je úplně šťastná. Jo. Ještě vydrž, princezno.